Ahoj, zlatíčko. Dnešní příběh, který si přečteme, má název Oubiťová voda a Ančina truhlička po prababě. A zase byla v Trautenberku sláva. Muziky vyhrávaly. Nebyla to muzika k tanci pro všechny. Trubač vytroubil fanfáru pro vítěznou missánskou kozu a pak byla maršparáda angorských králíků. Pak teprve veselice pro obecný lid. A všichni se veselili. Jen jedna osoba ne. Chudák Anče. Všechnu dřinu okolo každé slávy odnese vždycky panská děvečka, hubovala Anče. Co musí být, udělám. Ale tohleto, co mě potkalo, je až tuze pro moje dvě ruce. Ale já to tak nenechám, rozhodla se. Zatím poběžím, kdo tohle spískal. A vydala se za kořínkářem. Kam pak jinam za sběračem léčivého bejlí, než do hájů? Přehodila šátek lepší za horší, obula boty, jakých není škoda do mechu a do mokroty, a vydala se do Krakonošova. Až z Trautenberka za vama pospíchám, vzácnej kořínkáři, pozdravila, když uviděla Wurzwinsla na stezdníčku ke Krakonošovým zahrádkám. Kořínkář přikývl. Kde pak jinde najít kořínkáře než v háji? Moje bylinky se svolením samotného pána hor dávají hojivou moc těm, kdo pomoc potřebují. A nejvíc léčivých sil mají po jaru. Změřil Anče vidoucíma moudrýma očima. Co pak panenku potrefilo? Sedmikrásná voda nepřivábila ženicha? Panenka potřebuje kornout laskavce? Anče vysypala, co jí tížilo. Právě že sedmikrásná voda účinkovala až moc, až nepatřičně moc. Kořínkář přikývl. Jistě, že měla účinek. Vždyť jsem pro její výrobu přisypal do kádinky i pil zlatého kapradí. Holubým pírkem jsem pilová zrnka stíral z květu o svatojánské půlnoci. Anče vyložila, co a jak bylo na Trautenberku. Milost pán to zkoušel i na králíky. Máme místo obyčejných strakáčů 100 králíků angoráků. A česat 100 králíků je teď moje práce. A taky máme mis sánskou kozu. Mis koza sežrala v okně pelargonii, okousala mou svatební myrtu, v zahrádce spásla koniklec a ožrala stolistou růži z poupat. Nemeká meé, meká po zámecku mondie, a angoráci žerou jen 4 lístky. Aby nevyhubli, než je jemnost pán prodá, než je zpeněží na trhu, lezu kolenačky v jetelišti a hledám jim 4 lístky. Anče se málem rozplakala. Je tohle život pro děvečku? Mám taky vařit, dojít krávy, prát a smejčit s koštětem? A tak jsem nechala všecko stát a běžím za nimi, moudrej kořínkáři, o pomoc. Neměli by ve svým zboží nějakou oubiťovou vodu? Aby toho kouzla ubejvalo, aby se to dalo smejt. Kořínkář se zamyslel. Jistě, že mám ve svém laboratorium i oubiťovou vodu. Co říkal dál? Říkal vlastně i sám sobě. Putuju dost dlouho po uzonkém chodníčku mezi bolestí a nadějí v pomoc. A pozbyl jsem kuráž, že říct tomu,
kdo žádá o pomoc, že nemám. Dál hovořil už zase k Ančeti. Mám oubyťovou vodu na bakule a spuchletiny a smáčím v ní obkládky na oteklé oudy. I měsíček nebeskej ji ode mne odebírá, když ho má ubejvat, aby si odpočinul od koukání na lidi a lidi od marných snů. Ale záležitost s mis kozou a plukem angorských králíků patří spíš do účtování mezi Trautenberkem a Krakonošem. Začalo to přece Šúviksem na Krakonošovi sedmimílové boty. Tam by se směla obrátit o pomoc, děvenko. Anče zanaříkala. Ach, jich je, mine, co všecko musí oběhat děvečka a sedmimílovej Šúviks nemá. Já se mám tejrat dohor za Krakonošem, když se to všecko semlelo, protože se náš jemnost pán s Krakonošem trumfovali. Nejspíš ten nářek a bědování Ančete slyšel Krakonoš až dohor, protože se z dálky ozývalo. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, šestek, vomastek. Když Anče s kořínkářem uslyšeli boty moje prr, stál pán hor před nimi a zrovna spustil na chudáka Anče. Co ty tady stojíš, děvečko, jako sedm drahejch let? Kdo pak za tebe podojí mi z kozu? A kdo natrhá čtyř lístky pro angoráky, když se děvečka brouzdá po hájích? Anče sepěla ruce. Pan táto Krakonoši, já už si nevím jinou radu, než poprosit o déšť, aby smil sedmikrásný kouzlo z kozy a králíků. Ať jsou zas obyčejný, jak byli. A měli by pan táto Krakonoši poslat velikej šplách, protože májovej deštíček regiment králíků nevomije. Venkoncem jsem z té války mezi pan tátou Krakonošem a Trautenberským jemnostpánem vyšla potrestaná jenom já. A to není spravedlivý. Kořínkář mínil. Inu, tak je to s každou válkou mezi potentáty, děvče. Anče se nedala. Ale nemuselo by to tak bejt, kdyby se potentáti domluvili. A nebo kdyby byli k nám lidem, aspoň drobátko soucitný. To oblomilo i Krakonoše. Obrátil se na kořínkáři. Kořínkáři, zbylo li ti něco sedmimílového Šúviksu v pixle? Podmázni tím tuhlečky Aničce střevíce. Ať je doma dřív, než pootevřu šuple s deštěm a spustím na Trautenberg šplách. Anče se zaradovalo. Na 100 000krát děkuju, pan táto Krakonoši. Už běžím, letím. Než přeříkala Anče zaklínadlo, na jaké podmazané střevíce slyšeli, od pondělí po šestek vomastek, byla v Trautenberku na dvoře a hned svolávala Kubu a Hajného na pomoc. Kubo, Hajnej, pomozte mi vynosit králíky z králíkárny a vyhnat kozu z chlívka. Žene se déšť, přeukrutnej slejvák. A jak byla Anče po prabábě šetrná, sama přinesla ze síně škopek a necky, ať se ta sedmikrásná voda nezmaří. Co voprší z králíků a kozy, s tím umeju truhlu po babičce. Jarmaru a starý štáklový. A proto mají podnes na horách malované truhly a jarmary. Zkrásněli po sedmikrásné vodě.
dobrou noc a sladké sny.